tak, jak se hrají tancování okolo Rift Heralda, tak přesně vyhovují Azirovi a Ezreelovi hlavně. Robok má problém. Robokov zemře, to bude fast 2. Nepoužil úplně nejlepší ultimátku a tím pádem stojí obklopení dvou Bruiserů a Pride zvládne tenhle kill vzít pro sebe. Zatímco ztrácí botlane věž, ztrácí toplane věž a až teď teprve Rufus jdeme fajtit, jdeme. Snaží se najít Matyho, skvělej stun od Rufuse, tady jeden teleport, Rufus bude muset použít dvojitý Včko, ale nakonec to otáčí zpátky. Nevím, kde má ultimátku, jestli vůbec použil, ta přichází až teď. Matty je mrtvej a najednou Esuba bojuje přečíslení, protože dobíjá meč Felix. Ten to začíná krájet a tady je Danny dost pozdě, ale lepší než nikdy. Robocop hledá nějaký damage na meči Felixe, nemá crowd control, tohle Esuba zvládla to. Game damage over! Je srovnáno na 4-4. Jeho drag zahodil zpátky, protože ho naagroval, kvůli Sunfire Cape asi. Fnatic ještě do nějakého engage, že? Rufus má W. Oh my god! Ready! Mečko na Deda! Ten nemá žádný životy a Esuba nemá taktéž. Snaží se dostat alespoň pryč, random čeká na ten správný moment, ale dostává Mystic Shot. Esuba najednou ví, že tohle v háji. Jen nějakým zázrakem přežil a dva hráči jsou mrtví. Rušot baráž, která málem zabila Jakeyho, ten ještě skáče dopředu, ale netrefuje dvojit Ečko na Magic Felixe. A tohle bude čistka pro Fnatic. A nejspíš čistý ace pro Esubu. Pardon, pro Esubu bohužel ne. Možná ještě daleko děsivější je ten Ezreal, který v tenhle ten moment nám málem zabil Marksmana. Dobrý doč na trušot baráž, tady je Rufus flashem dopředu, tohle by mohla být šance. Random dostane tenhle kill delivery a shutdown, jde konečně pro Akali. Akali, která zatím celou hru byla docela neviditelná, rozumíš? A ne, že by měla zrovna dvojitý Včko. Nicméně Den to rozbíjá dopředu, Jakey tady bude teďka čelit. Oh my god, co asi budou dělat? Přeci jenom Jakey má dvojitý Včko a má stopočet, ty koupí trochu času, ale zůstane mezi třema. Denny mezi tím umírá někde na soupeřícího midlanera. Magic Felix musí dávat stopoče, jeden basic attack nebo jakýkoliv spell. Teď může pomoct, random to otáčí do X-Meteo, těžko říct, jestli tam bude cooldown na dvojitý Včko, vypadá to, že ne, a Ezreal je too strong. Robocop teďka mezi dvěma hráčema tancuje okolo věže, ale tohle nemá jak zvládnout, nemá grasp po Fandying, padá k zemi. Prostě ty teamfighty Fnatic Rising vyhrávají kvůli momentu, kvůli tempu, které mají. To hlavně asi to tempo. Přichází stopoče, tady je random, který se snaží celou hru zabít Mattyho, ale X-Mety nějakým zázrakem zvládá tu Akali vždycky vyškolit. Navíc má QSS a Hexdrinker teďka nově, takže vlastně tam není skoro ani možnost, jak by Akali mohla burstnout enemy Marksmana. Umírá nám tedy znovu support, random, který teďka skáče dopředu, dostává prostě větší damage, než dává, a to je za Akali špatně. Jenny zemře jako další, Jakey tam zůstává sám a bohužel nám kombinace okolo Akali a Sylase vůbec nevyšla. A Fnatic Rising potvrzují i papírové předpoklady, které tak nějak celý svět měl, a bohužel náš český tým prohrává proti mistru z britské ligy. Do Potolkinovi evidentně Esuba pouští Heralda. To je další objektiv, který sbírají, ale tady se objevuje Galio. Random se schovává do steltu, dostane nějaký damage, ale Jakey okamžitě umírá v jednom crowd controlu. Random se snaží, vyflashuje pryč, ale vstaje po něm, jde lider, dobrý úskok, ale má nad hlavou exhaust, tak kde se vzala, tu se vzala. Nezoufejme, nehrajeme 5 talonů, aby jsme museli vyhrát za prvních 15 minut hry. V klidu je tohle to hratelný, Jakey má navíc dobrý prostor na to, aby zkusil zabít lidera. Nicméně tady je připravený Abses. Abses už jde vyhledat ten kill na Akali za každou cenu. Jakey stíhá použít ultimátku, ale hnedka dostává druhinu a oni jsou prostě clean. Oni jsou prostě clean a tady je zase Promiscue. Ten zase najde randoma pro změnu, ten má ještě nějaký cooldowny, zkusí něco udělat, ale nejsem si jistý, jestli má jak utíct. Skáče pod věž a vydal alespoň kill tomu supportovi, protože ví, že kill pro Aatroxe by byl horší. Jediný, kdo se zatím moc nebaví a kdo hraje League of Legends podobě Orna, je Roboko. Ten si na topu zatím jenom farmí. Jeskla by teď mohl mít trochu problémy, tady vypadá dobrá convergence od Jakeyho. Random je tady dřív. Tunel, hned musí dát ultimátku pryč, random dobíjá. Chtěl by sebrat alespoň jeden kill na Jesklovi a to se daří. Letí zpátky na Promiscue, to je shutdown! Najednou je tady Tolkien a Leader, tohle vypadá velmi špatně pro Esubu, ale aspoň. Tam zvládli urvat ty dva shutdowny. 3-2 je trade, který dokážeme přijmout, ale nejspíš to bude stát život i Robocopa. Jsou neustále na vardách, random utíká pryč, Jakey stále čeká, tady je Leader a Jakey dostane jeden taunt a hnedka zemře v něm.
nestíhá použít ultimátku a síla Gália se projevuje znovu a znovu. Random se ještě snaží tady ukořistit nějaký kill, možná mohl zkusit skočit po Abscessovi, ale těžko říct, jestli tam nejsou stopoče. Random dostává naflešováno, tentokrát ale nemá jak pokračovat dál, skáče přes to do fightu, máme shutdown, ten má Denis, sleduje Random a ten flashuje dopředu, vůbec se toho nebojí, sice ta čistka od ESUVy není úplně clean a jeden z targetů jim utíká. Přesto teďka Adam Random Grapple s naprosto fenomenálním gameplayem Akali v teamfightu a dobré skillshoty od našeho Varuse zajistí hned několik killů pro ESUVu. Denny, a nechceme mu brát žádný kredit. Oba dva zahráli dobře, ale Random to fakt vytvořil. Dobrá dost blbě, Random ještě zvládá vytvořkovává se do steltu, 3000 životů má Baron. Nevím, jestli Random z té zkusí do fightu, vypadá to, že ho odpalil jednoho hráče do pitu, dává recall, tam není jejky, arrow. Baron nakonec spadá, nepodařilo se nám ho vyžrat. Tolkien skáče do pitu, tady je Promiscue, ten se snaží najít Random a přichází slow. Přes ten taunt tam jít nemůže, dopředu flashuje jejky, ten stíhá použít ultimátku, teďka výjimečně dopředu flashuje a další piercing arrow, to je další kill pro Denio. Ale, oni o něm neví. Oni o něm furt neví. Oni jdou zabít Nedara. Probokopa, tohle bait od ESUVy. První situace, která vypadá docela nadějně, tentokrát ale vyblokováno od Lidera. Tento tam kropí, Jeskla zavíru fuse a ESUVa vybejtila situaci, kterou nakonec sama prohraje. Robocop ještě utíká pryč, ale Lider za chvilku po něm bude moc skočit přes Ečko a v ten moment se ESUVa prostě sveze po Robocopovi a nejspíš ho stihne dorazit. Čeká nakonec až k té zívce a tohle je hodně zlé. Tohle jsou možná poslední vteřiny ESUVy na Summoner's Riftu. V tomhletom zápase, kdy Random nemá cooldowny, čeká, až to vytrikuje, skáče mezi čtyři hráče, dává si stealth, ale umře okamžitě. Přichází ale nějaký ten counterplay, je tady crowd control a Jakey už dobíhá, má to relativně daleko a dost mu to trvá, zatím se nic neděje a Rufus vybíhá na Winter's Bite, ale Jakey si malinko zapomněl, tady už volí dřív, nicméně přesto skáče dopředu, bude tam ale Jarvan, přichází Exhaust a Jakey by měl zvážit skok zpátky, ale on skáče dopředu, musí do fleše, přichází knockup, má na sobě Ignite, tady je teleport, Frostblood padá ve prospěch soupeřícího týmu, ale Denny hnedka tradeuje za kill. Přesto se mi dneska líbí ESUVa daleko víc, možná je to tím, že hrajou proti soupeři, který na papíře nevypadá až tak děsivě, tak si víc věří, ale všimně si, že hrajou o dost rychleji než normálně. Než jsme viděli v posledních dnech, spukečka bylo vidět přesto, Jakey skáče dopředu, přichází teleport, netrefený účko od Randoma znova, tohle stojí rozjem od ESUVu a Random nenachází ty důležité spely. Kdo ale jo, je znovu Denny s Robocopem, Clowny umírá jako první, Random se tam ještě nechal odtvížit od Lucchese, jo. Robocop mezi třema lidma, mezi tím co Lucchese, musí bojovat proti Jakeymu, ten jenom kupuje čas, odskakuje zpátky, spuky, přemýšlí, že po něm skočí, ale Denny našel Lucchese, jo. A parádní fight od naší bot lane a od naší top lane v kombinaci s junglí. A je velmi pravděpodobné, že Rufus, který netrefí flash, stejně najde engage na Lucchese. Ten svůj flash nemá, dává Petrifying Gates, ale nakonec spadne. Shutdown na Denio, ale není dobrá zpráva. Emperor's Divide a Olin na Spookio. Ten má stopoče a dobíjá Whiten. Je tady Clowny, ten začíná řezat Robocopa. Robocop stále dává damage, Herald zničí veš, ale Hook nebyl trefen. Teď to přijde. On čekal celou dobu v keři na to, aby mohl dát ult flash za Cassiopeu a čekal na poslední vteřinky. S tím, co víří, překvapko. Přichází Olin, okamžitě od ESUVy, netrefený spely, ale přesto Jakey dokope do slova Marksmana, týmu srbského. Bakar Lucchese, jo. No a tady je ten flash a možná problém, Denny umírá znova, i přesto, že má Summoner spely a tohle to evidentně nečekal. Jakey zatím zřeže Whitena, který má ale stopoče, Spooky stále žije, Robocop tankuje věž, Rufus v nevém životu utíká pryč, ale Random se objevuje včas proto, aby zabil alespoň jednoho hráče. A naopak Random ale tady měl dobrou pozici celou dobu, neměl moc damage, on bohužel má zatím jenom na short a ty penetrační bodky, což úplně nestačí. Přichází ještě Rufus, Lucchese tankuje věž. No a Lucchese zabíjí v jednavé dvojice Randoma a teď se pouští do Rufuse. Přichází stun, Rufus tady tancuje, on jde pro outplay a on 1v1 zabil Cassiopeu. Wow. Tohle je Rufus, jak ho známe. Tancuje teďka na midlane se srbským týmem, který to nakonec stavuje zpátky, ať tam nebude Miasma. Tohle by mohl být dobrý moment, tohle by mohla být dobrá šance. Nějaký solidní damage a Aphelios použil ultimátku. ESUVa stále čeká na ten správný moment, byla tam položená věž. Nějaký schválený spely. Ale jakmile se použije prostě flash od supporta. Dobře Random. To mohlo být docela těžký, ale Random nachází Lucchese, dokonce flashuje do boku, tady jsou stopoče. Přesto dva hráči se ESUVy jsou mrtví, nevím jak se to stalo, ale Denny a Rufus zemřeli před samotným začátkem fightu a to je velký špatný.
No a tohle by mohlo být. Každopádně přichází hnedka kick. Dobrý sidestep, nevím, co tam Jakey vymyslel, je to brutální. Přichází stopoče. Lukezi normálně málem zvládá oba dva. On dává Zoniu. Tady je teleport. Hrozně pozdě. Lukezi žije. O můj bože. Srbský ďábel znovu obehrává naše kluky. No ale Random ještě má co říct. Random tady skáče a dává, nebo respektive Robocop skáče, ale Random tady zůstává sám odjíždí, splashuje po něm klauny. Přichází Emperor's Divide a tři kluci padají k zemi. A Inhibitor už si asi úplně netroufnou, protože to by museli naběhnout přímo do Robocopa a Danny se nechává zase odchytit. Danny padá instant do GA, jakož je to jediný hráč, který dává damage a teď si koupí v Miasmě, tak to bude mít hodně těžký. Po něm jde ještě Spooky, Danny se zvládne trochu dojílovat zpátky, shutdown bere Random, tohle nevypadalo tak špatně. Robocop sice zemřel a padá Inhibitor, ale pokud náš Marksman je schopný přežít takovýhle fight, tak to nemůže být nutně tak zlý. On vidí target, I see hero, I kill hero. Jednoduchá strategie, Jakey teďka jde dovnitř, snaží se najít kick, nachází Lukezi, stopoč, tohle by mohlo být, do něho musí burstnout, on si já použít účko, znovu ho chytá Danny, najednou tam chybí damage, zvládá, ale drží trupus, tohle vypadá docela nadějně, protože Random zabíjí další carry, stále ještě žije Danny má šanci to vyčistit, společně s Robocopem to chaseujou, Random! Společně s Jakeym jsou tady a Esuba to nevzdává. Jakey hraje hrdinu, se kterým čeká na soupeřící chybu. On nemůže jenom tak skočit do treše, kdy se mu zlíbí, nebo do Miasmy od Cassiopeia. On musí počkat a tím pádem každá vteřina vlastně a vytváří nějaký situace, které by mohly pro nás být docela dobrý, ale Danny nemá v podstatě žádný životy do Fuzbero Flashe, oni se grupnou na jedno místo, přichází Catalyst, ale stále ještě Danny žije a znovu je to Lukezi, tentokrát máme QSS, Random skočil dopředu a zůstane tam sám, flashuje přes seď, zvládá přežít, skáče za ním zbytek ESUBY, sledujte jak všichni grupujou, to je ale Ocean Soul a to je nepříjemný, ti se všichni healujou, Srbové stále mají do životu a najednou hukna, Robocopa by mohl znamenat velký problém a důležitý pick, další flash od ESUBY, ESUBA pálí jeden flash za druhým, soupeř má stále dost samotrspelu, ale Lukezi nemá ten klíčovej, ESUBA si stěne doplnit, ale jenom Srbové to grupujou a jdou směrem k Baron Pitu, vědomi si toho, že Barona Shuriá a tohle je jejich moment. Tak a co teď, za 40 sekund je tam Elder Drake, to je pořád hrozně pozdě. Vize z toho Barona hnedka dávají. Jakey nemá úplně dost vize. Teďka trefený Sonic. Oni to flipujou. Jakey to nezvládá. Musí flashnout do bezpečí a Barona Shore nakonec padá pro Wizards. Jakey tady čeká za rohem, ale měl by rychle skákat dovnitř. Dostává hook, tohle není dobrý. Jakey by měl skákat. A to se děje právě teď. 60 000 životů má Elder Drake. Běž od Azira padá, přichází teleport od Robocopa. Engage na Randoma, který nemá účku a umírá. Úplně na začátku. Jakey padá do GA a dopředu skáče Robocop mezi tři hráče, ale nemá nejmenší šanci, že by něco mohl. Jakey tankuje Elder Drakea, ale není tam jak ho podpořit. Rozhodli se necoin flipovat toho Elder Drakea, teďka najednou Srbové neví, co přesně mají dělat, jestli mají do finishe nebo ne. Dva hráči tady zůstávají, nakonec jdou teda koulou finish. Je potřeba tady tenhle ten fight rychle vrátit a stěnou se vrátit. Nevím, jestli můžou bránit tu bázi, když budou takhle fightit. Jakey minimálně mohl jít do recallu, ale zřejmě prostě Wizards s tím Baron Buffem